Když mě bylo skoro 50, tak jsem přišla o práci, protože moje firma skončila tam, kde jsem byla 30 let. Já jsem se bála do nového prostředí a tady přes sociální rehabilitaci mě pomohli. Jsem ráda, že takový to sebevědomí jsem dostala tady a jsem ráda, že tady můžu pracovat. Je tady příjemné prostředí, příjemné lidi. Bohužel před 50 se mi nedařilo sehnat žádnou práci v nějaké administrativě nebo prostě někde v kanceláři, co jsem dělala vlastně od školy. Takže pak jsem byla nějaký čas na pracáku a pak se mi teda podařilo sehnat jako práci v životě bez bariér a jsem tady velice spokojená. Většina našich zaměstnanců prošla školou života a jsou zkušení, ohleduplní, mají nadhled a jsou obětaví. A to je pro práci v naší organizaci nesmírně důležité.